jak bratr, tak tata. Tento rok se dařilo první Čomoporo králíky. Karel Kupec, Martin Vobořil, Škoda Fabia, RTS stáje Brinka Racing. S tímto vozem jel minulý týden na Praze Jan Kundlák, který s tímto vozem pojede následující sezonu 2025, kde říkal, že... Jede na výhru, jede na čas, chce být na Instagramu na stupních vítězů.